Ne, jak tam má Arsenba? On mu tam měl bogat, on už byl je mu jaká, ale už kurva. 10, 25, 35, 45, 55, 75. Skočíš pro papírovou krabici? Nebo tu dřevinu, co je na té lavice, ty zatím nachystám dva náboje, si vystřelíš, jo? Utíkej, na té lavice dřevina krabice. Můžu cílet. Která prosím ještě nejde tak, ať budu masturovat? Kterou prosím tu dřevěnou krabici? To, co je tam ta světla. No jo, tam, dobrý. Leží zbraně. Ne jo. Chlapejte zbraně, když se posláváte. Namačknu a zvyšuju tlak na spol, srovnávám, zastavím dech klidně na chvílečku. Udělali to jinam. Když to vystřelí, aby to udělalo s vámi tohle. Tak. Měla to policie nějaké rmy, tak jsme si střílili. Jo, Barbara. Chcete někdo pumpu? Jo, já to vyzkouším. Malinko dopředějíc. To je jaká zcela smůla. Já taky. Dobrý, ale. No to na mě vůbec zkoušíte, to já si vystřelím jednou. No. Tohle to vůbec ne. No, jasně. Jaký zásobníky. No to. Musíte natáhovat aspoň. Jo. Jdeš tam. Já to dopostavím. Mám ještě něco? To budete střílet vy, ne? Ne, já si to bojím. No, nebo nějaký bažanty tady, aby teda to k něčemu bylo. Aby střílel do něčeho, nějakého bažanta. Tečívám. Jo. Abych to pak hodila k obědu zítra. No, aby to nežral. Ježišmarja, to by to bylo samej brok, že jo? Tak, teď to se opřete, nebo přece to morameno. Morameno? Nebojte se, ono to bere, no, ubere hodně energie. Ne? Nech si to ještě, ano. Poprosím tě. Bude to až bolelo, předkloňte se. Skočíš pro papírovou krabici? Na ty nebo tu dřevěnou, co je na té lavičce, já ti zatím nachystám dva náboje, si vystřelíš, jo? Tak. Utíkej, na té lavičce dřevěná krabice. Můžu cílet.
teda prosím ještě vůbec, vstát, ať ho můžu nasměrovat. Malinko níž. Kterou prosím tu dřevěnou krabici? To, co je tam ta světla. No jo, no, dobrý. Leží zbraně. Skočíš pro papírovou krabici? Nebo tu dřevinu, co je na té lavici? Já ti zatím nachystám dva náboje, si vystřelíš, jo? Utíkej, na té lavici dřevina krabice. Můžu cílet. Která prosím ještě vůbec, tak, ať ho můžu masterovat? Malinko níž. Kterou prosím tu dřevěnou krabici? To, co je tam ta... Půjdu mezi lidmi z práce, boss. V létě v zimníku, v lednu v košili, z cesty na víkendy autokros. Mám chuť žít jako kaskadér. Na zvonky zvoním, poplach sousedů. Dobrý den, milá dobrou noc, sednu na Vltavě na parník. A jsem kapitán, jako v groteskách, když mě vyprovodí na chodník. Mám chuť žít jako kaskadér, být láskou, co je fér. Tak se mi nesměj, jdu před váš dům, na zvonky zvoním, poplach sousedů. Yeah.